Ne, já to nechci pěšky. Do p***dele. Zaseknutý v kabině v Itálii, co se tam stalo, to vám dneska ukážu. Čau, já jsem Vojtěk a tohle je video z mojí dovolené v italské Mizuríně. Tak dejte like, odběr a jedeme na výlet. Dojeli jsme k jezeru, které má jen tak mimochodem o 100 metrů větší nadmořskou výšku než Sněžka a pořád je v údolí. Ubytovali se na hotel a obešli jezero. Mě samozřejmě ale nejvíce zaujala lanovka, kde se však ještě dostanem. Dneska Lago del Sodapis, což je prostě horské jezero s touhle nádhernou barvou. Nachází se ve výšce 1920 metrů nad mořem, což je na Dolomity asi normální, nevím. Tam i zpátky je to nějakých 14 km a zašel jsem to za 5 hodin, což asi není světový rekord, ale ono je to dost do kopce ku podivu. Včera jsem se pak ještě zašel podívat na dvojsedačku v Mizuríně. Pokud se v lékaři koukají, tak zdravím. Spojuje jezero s vrcholem Col di Varda. Byla postavena v roce 95 firmou Leitner a zbytek technických dat vidíte teď. No, je to prostě už trošku starší exemplář. Slyšel jsem, že se vám tohle video líbí. Tak dejte like a odběr pro YouTube algoritmus. Díky. Vidinou deště dneska na hotelu. Na chvíli pak pršet přestalo, tak jsem šel s odhodláním natočit vlek kousek od hotelu. A o chvíli později... Je ta cesta dobrá. Vole, prší. A je tu na zdechnutí. Dobrý, tak o 650 metrů dál a o 140 metrů výš nebo kolik. Došel jsem nahoru. Co mě teda na tomhle vleku docela zaráží, že úplně všude jsou tu stop tlačítka. Tady je asi tak 50 způsobů, jak ten vlek zastavit a jakože já nevím. Na to je to sice modrá sjezdovka, takže předpokládám, že se budu jezdit jako se učit italský děti. Každopádně je to nutný jezdit červenýma hříbkama celý vlek. Připomíná mi to trochu prostě jako italského Michálka, jo. No ale něco k tomu vleku. V roce 2008 ho postavila firma CCM Finotello. To je taková nemoc známá italská firma. A tady je info. Další den, dneska Trecime. Jako tyhle tři šutry jsou docela oblíbená atrakce. A tak jsme tuhle 7 km dlouhou trasu jeli asi hodinu. Tímhle autobusem. Autem je tam skoro nemožné se dostat. Ale jo, hodně pěkné místo. Předposlední den a pro mě asi to nejzajímavější. Ski resort Cortina di Ampezzo je taková lanovková meka a mají to tady spoustu. Tak třeba tuhle Leitner kabinku z mezistanicí. Postavili ji v roce 2019 a taky má direct drive pohon v horní stanici. Jenom ho nemám natočený, protože Taloši moc neumí anglicky. Jinak dejte odběr, protože další video bude čistě jenom o Cortině a tak ať vám nic neunikne. Díky. Další extrémně zajímavá lanovka je tahle šestka, Tofana Express. A kdo mě znáte, tak víte, že já miluju Nigéčka. Postavili v roce 2005 a má takový ten americký design. Agamatic grip, hranaté podpěry a takový ten obrovský ovládací panel ve velíně. A dokonce tady mluvili i anglicky. To mi ale bylo prdplatné, protože odpověď byla... No. Tady ale alespoň obdivuju, že mi to tak nějak řekli slušně, protože... Známe branou. Ale nejlepší byl tenhle Agamatic. Čtyřsáčková odpojitelka z roku 1992 a na ní hrozně fajn vlekař. Pokud se kouká, tak zdravím. A dokonce... Nakonec jsem tady obdivoval garážování. Jak to funguje garážování? Tyhle ty dva kusy se odevřou nějakým tlačítkem. Tohle se odklopí a propojí se to s tím, s tou kolejnicí. A pak se dá garážovat. A Gamatic byl šílený. No a když jsem pak jel dolů... Ne, já to nechci pěšky. Do p***dele. Jestli mě jde aspoň trošku slyšet, jo? Tak tamhle se staví nejspíš bovová dráha, protože
Myslím si, že tady by měla být olympiáda zimní, pokud se napletu. Možná se pletu, každopádně tohle bude na 100% dobová dráha. Ale vezu se, jste skvělí lékaři. No nic, pro Cortinu to bude zatím všechno, ale jak jsem říkal, budu oni dělat separátní video, kde vám to všechno ukážu. Po cestě domů jsem se ještě stavil k téhle, řekl bych, specialitě. Je to odpojitelná čtyřka s těmihle šílenými bublinami. V roce 96 ji postavila firma Agamatic, respektive Doppelmayr. No co si budem, docela šílenost. Pokračujeme. Poslední den jsme se vrhli na tuhle Lightneri 2. Postavili ji v roce 1973 a má 1500 metrů s převýšením 400. A asi se divíte, proč vám neukážu jízdu. Když jsme tam jeli, tak to byl jediný den v týdnu, kdy byla mimo provoz. Za naší obhajobu na webovkách nic nebylo. Za mnou další Lightner, přímě o něm vůbec nic netuším. Takže tady zase karty, ale jak si to tu nejede? Už to tu má půl hodiny fungovat, furt nic. Snad to zapnou. No a po cestě jsem ještě natočil lanovku Korda ne*** a další Lightnerku. A teď k ne***. Je to dvojsedačková Doppelmayr Chair Drive s tímhle zeleným lanáčem. 450 metrů, 170 převýšení. Pěkné, no. A tady taky končíme. Další den jsme po snídaní jeli zase dom. No Itálie je super, jen počítejte s tím, že domluvit se tam není zas tak jednoduché. Z dovolené vyjdou ještě dvě videa, tak zapněte odběr a zvoneček, ať vám nic neuteče. A zase někdy příště. Čau.